A teď přijde ta náročná čas. Já jsem byla tady. No já myslel, že ale ještě vylezeš nahoru. Tak a teď vylez na ty rybičky. A kdo to sem přilez? Jo, pak sem jde. Myš. Jaruška se ale opičí, že jo? Ta se musí opičit. No. Tak a Daničko, vylezeme ještě nahoru na tu hvězdu. Jako, hele, já jsem zahlavaná do mě. To já vidím. Ano, to já vidím. A kam chceš ty jít, Věruško? Na houpa jdu, pojď. Jo, míče. Co naposledy, Pelko?